Ještě předtím, než začne video, tak sponzorem tohoto videa je Gaminator. Gaminator je populární aplikace v České republice, která má imitovat až 100 různých her na herních automatech. Kdy ale nevyhráváte ani nepřicházíte o své peníze, ale pouze pracujete s herní měnou. Jsou tam zajímavé prvky, jako například mise se svými přáteli, VIP bonusy a progresivní level up systém, který ti pomáhá odemykat další hry a bonusy. Hra Gaminator je extrémně napínavá a obsahuje velké hry, jackpoty a nebo mnoho dalších zábavních prvků. Pojďte se připojit do našeho týmu a pojďte se zúčastnit velkých ligových turnajů. Takže pokud tě to zaujalo, tak v popisku videa máš odkaz. Teď si můžeš stáhnout Gaminator úplně zcela zdarma a pojď se přidat k nám a pojďme dobít celou Českou republiku. Získej parádní bonusy na začátku přes odkaz v popisku. Přidejte se a my jdeme na video. I was very naughty. Já mě nechceš dostat do toho na a já jsem právě ani tolik nezlobil, no. Čau, já jsem Charlie, my jsme Beta. A dneska je to papouškování, takže Jamy a Práža jdou do ulic a my jim budeme říkat po sluchátku, co mají dělat. Ok, pravidla tyhle hry jsou. Je to vlastně Práža versus Jamy. Oba dva budou na to papouškování samozřejmě po jedno a budou mít 3 životy. Když odmítnou třikrát nějaký úkol, jsou bez životu a ten, kdo bude dřív, ve svých životů, tak budeme muset dělat potom závěrečný trest, což je papouškování Numa 2 a to je bude brutál. Nějaký hardcore, uvidíme si bude. Super, můžeš jít do ulic. Tak bude to rychlý. Hala, Jamy, jsi ready? No. Tak první věc je, stáhni si trenky. A začni dělat, že jsi instruktor zumbi. Že co? Nevím. Nemají být ty přehnaný věci až na Hero Hero? My ti nerozumíme, plní úkol. Přepínám. Tak to není možný. ale kluci má křížek. Takže máš křížek, sorry. První křížek ze tří. Další úkol je, lehni si tam na zem a začni dělat, že jsi had a udělej to. Bacha koušu na lidi. Bacha koušu. Já mě nechceš dostat do toho bytí na bolůkovi. Kde ať? Z tebe se přivám. Bacha koušu. Tohle přímo auto, kámo, přímo dávka. Tohle se hrát nějaká hudba, vole. Hotovo. Tleskněte. Nic víc retardovanýho, jsem dlouhou dobu neviděl. Halo, halo, je Střáb tady na tom, na vysílačce. Nazdar, je Střábe, tady Sova. Souhlasím, jsi na místě, jsi ready? Nejsem ready, ale let's go. Tak jo, pojď si koule do ruky a zjistí, jestli máš 2 první. Ne, tak počkej. Jo, počkej, jo, mám 2. Máš 2? Jo, udělal jsem to. Hej, Jamale, vidíš tam to kolo, jak jde ty za tebou, tak ho předběhni. Nebo poběž s ním vedle něj prostě. Vedle něj přímo. Já si s vámi rád to zkus. Ale když mě krát upadl, tak to vypadí. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, jak se dneska máte? Já se mám krásně, doufám, že vy taky. Já se mám překrásně. No tak skvělý. A proč máte dneska takovýhle ovocný kraťasy a moc vám slušej? No já děkuju, vzala jsem se takhle k tomu černý trička, aby aspoň tam byl nějaký matching a taky protože tady natáčíme s refresherem. Takže kvůli matchingu a kvůli natáčení, jo? Je to tak. Jo, a ty boty taky, ty jsou takový... Už k tomu... Vedle. Jo, malinko vedle, jo? No já vím, to byl omyl. Omyl? To byl omyl. A to nevadí. Tak jsem vzala tyhle. Jsem točil s tím zbytkem naproti. Tak děkuju moc. A my tady dotočíme zbytek. Jo, my taky dotočíme zbytek, díky. Právě to. Děkuji, Jamy.
Hele, jdeš za strom? Jamy, ne, dojde za tou holkou v tom žlutým a pochválí, že má pěkný zelený outfit. OK. Your green outfit is really nice. Thank you. Grazie. Really nice green. It's from Italy. It's from Italy. Perfect. Thank you. Nemluvila česky? Zdálo se mi, že do mobilu mluvila anglicky, takže jsem to řekl anglicky. Třetí úkol dan. Hele, koučku, teďka dojdi za někým a vymyslej si jazyk. Prostě jako bys, potřeboval pomoct, ale prostě budeš mluvit úplně cizím jazykem, který si vymyslí. Až půjde kolem tebe týpek. Hej, jdeme, skoč přestat policejní auto. Jo, tam je policejní auto, zastav policejní auto. Zastav policejní auto, tady. A je tam. Nice, cením, cením. Málo. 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 Jsem back in the game teďka. Jdeme, hračky si a štěkej a dělej pejska. Extrémně cením, extrémně cením. Hele, a teďka ten týpek s tou Bolt koloběžkou zastav ho a že jí chceš ty. On už je daleko. Za tebou je další. Za tebou je přímo další. Zastav ho, že chceš tu. Yeah, sorry man. Can I take your Bolt, please? Cool. Sedmej, dál. Hele, Jamy, další úkol, vedle tebe je restaurace. Sedni si k někomu a zdej se ho, jak se má, jestli můžeš v něho sedět, že se cítíš dneska sám. Dobrý, pánové. Do you speak English? Yeah, I speak English. Okay, what's your challenge? Today I'm so alone. And yeah, can I join you like this and be here for a while, for a few seconds? Yeah, it's all right? All right. Thank you, appreciate it a lot. Yeah. Crazy day today. Yeah, it is. Why? You know, being in this like crowded city and trying to, you know, prove yourself is hard. Yeah, why do you have to prove yourself? That's big mystery. It's a big mystery. Yeah. For YouTube or something. Maybe. maybe not. Maybe not, maybe yes. That's a mystery. Yeah. But I appreciate it a lot. Thank you. Respect. Thanks. Right. Hope you enjoy some. Thank you. To byl osmej, hotovo. Hey Jamy, řekni, že jsi měli fotíš a uteč. Can we make a photo? Uteč. Uteč. Uteč! Ještě nemám ten phone. Takže křížek. Křížek. Ne, on uteče. Ne, ale ať se s ním nevyfotí. Takže má křížek. Počkej, nesmí se vyfotit? Ne. Nesmíš? OK. Nesmím? Ne. A jak dlouho mám utíkat? No prostě ne, jsem ti říkal, že máš na telefon utéct. Mám mu dát telefon nebo vzít si ten telefon? Prostě nesmíš se s ním vyfotit, dej mu telefon a uteč. OK, sorry. Počkej, ale mu takhle s jeho telefonem, vole. Jamanatismu měl dát, vole. Dobře, ale jakýkoliv, co jsem chtěl vyfotit? Hele, dávejte mi úkoly, mě to je jedno, ale buďte v tom přesný, protože prostě já si ti nemůžu v průběhu úkolu ptát, prostě ještě když to chceš, aby to bylo rychle. Tak jo, ale já jsem ti říkal, dej mu ten telefon a uteč a nefoť se s ním. Ale jaký telefon? Já mám v ruce ještě jeden, on má telefon, to je nepřesný. Tak asi ten jeho nedáš mu svůj, ty vole, neutečeš, ne? A jak to mám vědět? Jak to mám vědět, vole? Jo, hele, jdi za tím Boltem a že ty seš ten pro tu pizzu. Hej, čau chlapi, já jsem ten pro tu pizzu. Jo, jméno. Jméno? Hele, Petr Novák. Špatně. Tak... Špatně? Špatně. Nemáš pizzu pro Petra Nováka? Jo. Sakra. No nic, dík. Pohodě. Hele, Jamal, mám pro tebe příjemný úkol. Pojď tady za námi, tady hraje paní na housle. Jamale, tady u nás, to je příjemný úkol. Pojď tady za náma, tady hraje paní na housle.
a pojď tady vyjádřit prostě svoji emoci prostě. Pohybama. To je prostě tvoje. Prostě jen skupne třeba sleduj Jamala. Jako Jamal jde, vole. Že zaplatíme Jamalovi. Ne, asi. Platí mi u sebe cash? Ne. Kartu, vole. Vlastně mobil, ani kartu. Ale jsme to sluchátko. Hele, Jamy, budeš na nás úkol. Získej číslo nějaký typky, co tam bude. A budeš to dělat, dokud ho nezískáš. A musí být 10 vejš. Na to byl poruč. Hele. Beru to, co jste řekli jako úkol. Nespecifikovali jste ho. Hi. Hi. Can we speak Czech or English? English. English, perfect. Okay. We are a bunch of YouTubers and I got a challenge. And I need to get a number of random, random girl. Can I take your number? It's all right? Hej, tak Jamale, když jsi takovej, tak začni dělat. If you said no, it's all right. Hej, Jamale, když jsi takovej, tak začni dělat. Tak jo, hej, jdi, jak jsou tajský masáže, tak jdi do té řady. A začni je přemlouvat, že jim uděláš lepší masáž za poloviční cenu. Sorry, hello. You are waiting for the massage? No, for fish. For the fish? I can do for fish, no, líp. I can do better fish massage for you than others. Do you down? You can bite better. I can bite better than fish for real. Legs, yeah. Just the fish. You sure? Yeah. Thank you. Yeah, but like human bites is really perfect. Yeah. No, you don't want it? All right. Okay. Jo, Jamale? Jak jdou tady tyhle holky po té levici, tak zajímá dojdi zprostřed chytně obou okolo ramena, že čau šťávy, kam tečete? A to udělá, jo. No točí, jo. Jo, točím, hej tady. Co řekli? Jo, yes, that's all right. Řekl on? Smrdí tu kanál. Máte nějakou mojí vodu? Okej, okay, čumleni. Tak jo, vole. Dobrá práce. Udělal jsem všechno. Albert, všechno. Muž za kamerou. Psa neudělal jsi. Neudělal jsi mě ani. Jakýho psa? Ani mě jsi neudělal. Tak jo, teď je Luky na řadu. Nebreč, vole, nebo ti dáme kapesník, vole. Jsme ready. Práže vyráží do ulic. Tak jo, Prážo, začneme z hurta. Vyzuj si papuče, šlehni se o zem, že tě úplně něco vytočilo. To je strašně to nasralo. Ty polousce. Jo, já si jo, nesmím říkat. Ti skurvený. Říkáš, že jsme tak jo? Tak ještě počkej, přidáme. Ale půjde k tobě směrem teďka typka s kočárkem. Má v tom, jde od nás. A zeptej se, jestli bys jí mohl dělat manžela, že jsi vždycky přál dítě. A že jsi neplodnej. Já se chtěl zeptat, jestli bych vám nemohl dělat manžela, já jsem vždycky chtěl dítě. Mně, ne, děkuji, já mám svýho. Tak nevadí, dobře, díky. Ha ha ha.
Cením. Krudí hlavou furt. Hej, Brave, běž za tím typkem, co má berle, a začnu zpívat. Čo bolí, to prebolí. Jak to pokračuje dál? Čo bolí, to prebolí. Čo bolí, to prestane bolet. Ano. Koukal na mě fakt divně do píči. Ale dojdi za někým, no. Nějakým Čechem. A řekni mu, víte, co je opak od deja vu? A řekni, no. Deja neví. A uteč strašně, jak smáte. Tak to je dobrý, ale. To je dobrý. Jo. Uvidíme tě s toma. Akrát. Můžu vám říct jenom vtípek? Netočí to, to je toto. Víte, co je opak deja vu? Nerozumím vás. Okay, it's alright. Já půjdu za někým jiným, ona neumí česky. Nemluví česky, tak někoho dalšího. Ten týpek je dobrý. Ne, škoda, ten byl dobrý. A si vyra ženský. Hele, můžu vám, mám pro vás hádanku, holky, jo? No, hele, víte, I don't speak Czech. You don't speak Czech. Ne? Sakra. Jo, OK. Hele, mám pro vás hádanku, jo? Víte, co je opak deja vu? No. Nevíte? Deja neví. Musí křičet, nekřičí. A ty musí jel křičet. Já jsem měl křičet? No, jsi měl křičet, to řekl. Kurva, tak to jsem nevěděl. Ale před tebou je týpek s taškou, vole, má v ní něco, tak mu vem. To jste spostal, ne? On nás zná, vole, vemu to, on nás zná, teď nás zdravil, vole. A utíkej, směrem k nám. Je týpek, který mávali do kamery, ten byl anglicky. To nemá. Dám, nebudu to krást. Seru. Ne, takže křížek. A jo, mě došlo, že mě slyšíš. Jo, ne. Ne. Za tohle Jamal, ale jiný úkol, tohle bylo to. Co? Neměli jsme na stopro, jestli je to Čech nebo ne. To je jedno. Udělal to random člověk, to je docela důležitý. No, ale tak je to úkol. Pohoda, tak křížek. Já jsem úplně řezen docela hodně. Takže jeden křížek, OK, to tě proměneme, tam to dvaní. To si musíš počítat. Sedni si doprostřed. Sedni si doprostřed a dělej, že medituješ. A pak z ničeho nic začni řvát. To je ale krásný den, lidičky. To je ale krásný den, lidičky. Kurva, můžeme změnit prostředí, si už mi tady všichni znají. Ne, mrdát, nebudu si nic stahovat. Co říkal Brážo? Hele, tak víš co, teď je za tím fízlem tam nalevo. Vidíš, jak tam stojí vedle tebe, nalevo. A řekni mi, že jsi strašně zlobil. Jo, a zeptej se ho, jestli to, že se blíží konec roku a budou Vánoce. A že nevíš, jestli Santa tě má na svém zlobivém seznamu. Tak se může koukat na báze. Hoši, tohle měl být ten finální úkol, vy dementi. Ne. Tady žádný finální nebude. Dobrý den. Mluvíte česky? Nemluvíte česky? No Czech? Já jsem strašně zlobil. You speak English? English? Jak se řekne anglicky, jsem zlobil? I was very naughty. I was very naughty. Naughty. Very naughty. Naughty. Zapomněl jsem si naughty. No? I don't know, naughty. Kurva, ty tady nevíš, jak jsi bylo. Dobrý. Hele, běž tomu policejním autu, běž před něho a třeba dělej, že se u něho fotíš třeba minutku. Jakože na selfiečko. Jo, chápu. Dělej, uchyláci skurvný.
A tak co jim můžu říct? Můžeš říct číslo, vole, že... Mějte se ním a řekni, že je nádherná, úplně pojí vychva. Kámo, dělej. Kámo, to nestíháme ujíždí. A takže křížek. A ještě tam mám nějaký prýles, to by byla fakt dobrá. Kluci, to je druhý křížek. Kolik mám křížek? Jsou... Upřímně, já tam mám jeden křížek, protože jako říkal jsem, že jsem udělal všechno, minimálně jsem jako všechno zkusil, ale to... A to je kníže krásná, paní policie tu úplně nádherná. A vystupuje. Ty píčo. Že jak z filmu, vole, jak z Miami Vice. Že jak z Miami Vice. Prc to, seru to, nejde. Prážu! To je jasný, to je perma kříže, kamaráde. To je perma kříže. Permici do fitka dostal, ty pičo. Hele, Luky. Hej, Praže, běž tam. Když tam fotí případ, protože tam vidíš tam tu rodinku. Tak běž tam. No. Zda si to překazí. Běž tam, že jsi šel rodiny, hej. Đừng có chụp, nó đứng như mặt cái, đừng có chụp. Ở đây, nếu mình sẽ chỉ cả đây. Tady vpravo, přesně naproti tobě, vlevo na té lavičce, fakt hezká holka, blondýna, vidíš ji? Kurva, to je fakt metr od nás, vole, tady, vole. No, mega, právě, vidíš ji? To je divný. Kámo, sedni se vedle ní, řekni, že, vole, je anděl, že normálně neviděl hezčí holku, fakt takhle to řekni, tak jak to říkám, neviděl hezčí holku a že bys ji chtěl pozvat na oběd. A říkej to s buranským tím přízvukem. A řekni to ostravácky. Ahoj, můžu si sednout? Mluvíte česky? Nemluvíte česky? Jo. Jo, já jsem vám jenom chtěl říct, že mluvíte jak anděl. Vypadáte teda jak anděl, nemluvíte. Nechcete jít na oběd? Máme takový tady párky kousek s tím hořčicí. Děkuji. Ne? Tak nic. A nechoď k nám hlavně, Píťo. Jo. Leď do nebe. Netočí tě vůbec. Skurvení. Netočí tě. Kolik ještě zmr... Já už nechci. To máš tam poslední tři, vole. Nenávidím vás, nesnáším. Dej mi to. Hej, Pražo, Pražo, běž tam za tím týpkem, co si to fotí. To v tom červeným. No. No, běž za ním. Že je vy... Hej, Pražo, běž za ním. Řekni jim, že je vyfotíš spolu, ale vy, dej si tam selfie kameru, vyfoť sebe. Viděl se to. Ale, je, dáj. Hej, ta typka na nás určitě umí tam hodí. You wanna take picture together? No, thanks. No? No, nechce. Tak nic, no. Hele, vzadu je lampa, tak zkus na ní vylejst. Jako mám se pokusit vylíst, tak? Jo, fakt, ale fakt to zkus, vole. A tam nemám šanci vylíst, jo? Cože? To se máš dotknout tě té lampy na vrchu, tak těch poulí. Kurva, no tak to ani nemusím zkoušet. Ne, jasně, že ne. Ale běž plhej a dotkně se aspoň toho žlutýho a zkoušku tam buď. A dví u toho, že se King Kong. A jde teda. Seru, mám křížek. Další křížek. Křížek a... Jako prohrát s Jamem. To se nezdá, bo. Jam dneska do toho šlát. Dneska jo. Konec. A Práši dostal tři křížky. To znamená round 2. Teďka dostane brutální úkol, že jsem zvědav, jak na to bude reagovat. A bombu na břicho. A bombu na břicho. Hrozný, nejhorší den v mém životě. Víš, co je nejhorší? Absolutně. Že ještě nepokračuje. Teda, že ještě nekončí. OK, takže hele, za trest Práža musí zvonit za policajt tam a říct jim, že hrozně zlobil, až potřeba na pláce. Jo. Už jde. Dobrý den, držím. Mě za vám poslali mě říkali kamarádi, že hrozně zlobím, takže mě poslali právě za váma, že prej, že dostanu nějaký trest tady u vás, no. Kamarádi máte kde?
Oni jsou tamhle někde právě dole a říkali, že právě hrozně zlobím, že se zasloužím nějaký trest, takže prý mám mít za váma, no. Nevím, co to, nevím, co s tím mám právě dělat. No, budete si muset nějak vyrovnat asi, nebo se zlobit, nebo já nevím, co bych vám řekl k tomu. Jako. No to nevím, no. A já jsem právě ani tolik nezlobil, no, oni prostě hned mě vyhrotili. No. A poslali mě právě za váma, že jakože zástupci zákona, že prostě to. No. Takže nevíte taky, jo. No, oni to chcete slyšet, tak no. Přijde to za mnou fakt do pitomostí, tak jako... Co? No, tak já se pokusím nezlobit. Tak zkuste to, mluvte se s kamarádama, jak jsou tolerantnější. Okay. Oni na mě budou hodnější. Jo, snad, dobrý, ne? Tak jo, mějte se. Tak jo, díky, mějte se. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. 2, 2, 3, 3, I'm on 10 again.